ráda, že jsme se tady sešli, abych vám předvedla svou designovou tašku a zároveň je to tady možný použít jako blíží se druhá vlna koronaviru. Takže jsem přinesla tuhle designovou rukavici, proto abyste si mohli v těchto těžkých dobách nastrouhat kurku. Tak je potřeba mít náhubek. Tak prosím, je potřeba použít ještě teda jednu rukavici sebou. Tak to nahlečete. Je dobrý si chránit tý hlavu. Vážení přátelé, zde mám okurek a zde mám strouhadlo. Náhubek, všechno je v pohodě. A takto si můžete v těžkých dobách nastrojovat okurek v druhé koronavirové vlně.